Tak zkusíme na nejtěžší obtížnost a pokusíme se, dáme si třeba Rusy, proč ne? Výborně, to vypadá docela dobrá počáteční pozice, ale já bych radši. Není tady tečka, no, tak já bych radši sem. Dáme si science. Real. Writing the code of laws. Dobrý. Angličani, to bude souboj Angličanů a Rusů. A co máme za cíl? Ronsworky potřebujeme. Code of Laws, to je výborný. To je špatný. Musíme asi znova. Chinese, debilní Chinese. Musíme udělat tohle. Chariata. Potřebujeme rychle to je v prdeli. S tím nic neuděláme. Proč se nevrátil, proč nešel k tomu Číně?
Musíme to udělat znova. Hráme si teďka Francouze. Máme large. Máme bet. Máme 4. Zkusíme před tisíc... Před tahem 1000 po Kristu doletět na vesmírnou tu Alfa Centauri. Máme French. A hezké místo. Krásné dokonce. No. Kdo viděl? To je krása. Já, takový river systém. No, nádhera. Další, ježišmarja. Ten bude tady. A bude tady. Ta bude někde tady. Počkáme. Hala. Už musím zase znova. Takové krásné město. Jsem to měl uložit. Tak dáme Mongole.
Teďka už budeme ukládat, to nemá cenu. Na tuhle obtížnost to prostě jinak nejde. Když se to prostě zrušíme a na to znovu uložíme. Prostě barbarské vesnice nejdou, ty skoruje celou hru. Dobrý. Dobrý. Dáme tohle ještě. Option and turn. Dáme vědu. Tak jo, určitě. Potom dáme musíme se uložit, prostě to jinak nejde. Zauvažit. Prostě to jinak nejde. No, tohle přesně nechceme. Já vím, že je to podvod, ale... No, máme abecedu. Si zasloužíme. Na Mongolové, dáme tohle. Další čariot.
Šanghaj. Vážit. Uložit. To jsem přesně chtěl. Potřebujeme.
To je špatný. To je špatný tohle. Nedáme. Výborně, máme dvě města zadarmo, i když škoda toho Pekingu. To nevím, jak se stalo.
se položit. Barbarské vesnice prostě netolerujeme. Tady máme námořní přístav. Civilizace jedničce jsou určitý námořní přístavy. A není to jako v pětce, když se prostě, když nemáš většinu měst u moře, tak radši nestavit žádný. Tady prostě město u moře potřebuješ, aby se mohla aspoň objevit další civilizace a obchodovat s ním. Takže zase. No, tohle právě nebudeme tolerovat. To nepotřebujeme, ale budiš. Chceme tam dorazit. Já půjdu sem. Tyhle města nebudou velký. Ten kůň, tam bude další, tady bude další. Teďka budu hrát velkou. Teďka uděláme velkou podvod. Egypťany prostě zničíme. Odvat je to, no. Ještě jednou uložíme.
Great. Same. Ale zase uložíme. Prostě podvádíme, ale... Tak, máme už. Reálně nepotřebujeme. Ahora me toca. Francouzi, s těma budeme obchodovat, ty nebudeme ničit. Doufám, že mi Francouzi nepostaví ten kolos. To bych se vážně nasral.
Understand. Tak, tempo. Tak, už máme plány z poloviny hotové. No, to chceme. Tady budem. Hopíme. Reality.
pobrkuje si na ako celé demokracie.
Dollar. Mass production it didn't go on as well.
Demokracie.
Mathematics.
podíváme se na developery, kde máme Isaac Newton to college. A to je teorie v gravity. Stroment University. University. Automatic answer, to bude za chvilku. Teďka bude navigation.
Asi budeme končit. Ale doufám, že se nám to do toho tisíce roku, do tisícátého roku podaří. To vypadá, že jo.
invention.
snad to zvládneme. Doufám, že mě nezruší mír.
Ježíš Maria, on to.432.
Costos. Ano? Ahoj. Ne, oni přijedou až půl noci. Jo, je to možný. No, určitě. Tak já nedělám nic v podstatě, já dám. No. Dobře. Tak, čau. Asi ne, já hraju na počítači, ale já to můžu hned skončit. Ne, já mám všechno, já mám jídlo, dobrý. No, já jsem si udělal oběd, takže jo. Řízek. No já u tě zvládnu těžší věci. A kdy přijdete za 2 hodiny nebo za hoďku? Aha. A kolik je teďka hodin? No, takže pět. No, oni přijedou kolem 11, takže já to nevím. Jo, ne. Jo, dobře. Ahoj. Civilizace, co jiného? Ahoj. Čau.
Dává první. Hrajem to. Tak ne. No, musíme. Electricity costs breach.
Advanced light.
will be Apollo program before Christ, but we will not fly to Mars before Christ. Yes.
Musíme to přesně nastavit na 20 let. Nemůžeme to letět vypustit teďka. Jau, moje noha, au. Tak a bude to poslední kolo. Tak, save. Jo. Jsme to mohli už mít. Tak. Tři sta šedesát.
Hmm.